Všetci vieme, že prevencia je lepšia ako liečba. Vieme, že imunita je dôležitá. Dnes sa o našom zdraví dozvieme niečo viac od nášho hostia, profesora Jaroslava Michálka, prezidenta Medzinárodného konzorcia pre bunkovú terapiu a imunoterapiu. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte u nás. Ďakujem za pozvání. Akým ochoreniam sa venuje Medzinárodné konzorcium pre bunkovú terapiu a imunoterapiu, ktorého ste prezidentom? Věnuje se především chronickým onemocněním, ať už se jedná o nemoci mozku nebo nemoci pohybové soustavy, jako například artróza. Věnujeme se ale také onkologickým onemocněním a využíváme takové unikátní protinádorové vakcíny na léčbu těch onkologických pacientů. A vieme tak jednou vetou, viem, že toho chcem veľa od vás povedať, čo je to tá bunková terapia? Buňková terapie v podstate spočíva ve využití buniek vlastního těla pacienta. Představte si, třeba máte pacienta s roztroušenou sklerózou, který trpí, jeho imunitní systém je velice rozvrácený a my můžeme využít jeho vlastní kmenové buňky, které mají schopnost jednak utlumit tu zánětlivou reakci, která probíhá v mozku, a jednak navodit regeneraci té tkáně, což je úžasná věc. Dosud nic takového nebylo možné. A imunoterapia? Imunoterapie zase znamená využít buňky vlastního imunitního systému pacienta. S výhodou je to právě u onkologických pacientů, kdy s využitím bílých krvinek pacientů onkologicky nemocných můžeme připravit takovou unikátní speciální vakcínu, která potom funguje jako očkování jako proti běžným infekčním nemocem. Jenom tím vlastně zasahujeme to, aby vlastně naučíme ty buňky pacienta likvidovat nádorové buňky v těle. Na bunkovú terapiu sa používajú aké bunky? Moje vlastné bunky môjho tela? Nejčastěji se používají vlastní buňky pacienta, člověka nemocného, a má to obrovskou výhodu. Ty buňky jsou přijímány velice dobře tělem, takže nevznikají žádné nežádoucí nebo závažné nežádoucí účinky. Je to tak, že moje vlastné buňky sa dopravia do nějakej inej časti mojho vlastného těla a něco tam opravují? Přesně tak. Pokud se jedná třeba o artrózu kloubu, tak se ty buňky vpravují nebo injekčněm podávají přímo do toho nemocného kloubu. Ale pokud máte pacienta, který má nějaké onemocnění mozku, například cévní mozkovou mrtvici, tak je potřeba ty buňky dát do krevního řečiště, takže nitrožilně. Prečo je bunková terapia pre pacienta taká výhodná? Čo sú tie výhody tej liečby? Ta hlavní výhoda spočívá, že nepoužíváme žádný cizí materiál, žádné chemicky připravené léky a podobně, ale využijeme vlastně jenom potenciál těla k hojení. A člověk je konstruován tak, aby se ve zdraví dožil vysokého věku. Není to jenom o té buněčné terapii nebo o těch buňkách samotných, ale my vždycky toho člověka učíme, aby správně jedl, aby se zdravě stravoval, aby se přiměřeně věku pohyboval, aby měl pozitivní myšlení, a to všechno vlastně přispívá k tomu, že máme takový komplexní léčebný program, který umožní právě tu regeneraci těla nemocného člověka. Kde beriete tie bunky na bunkovú terapiu? Odkiaľ ich, ktorej časti tela nám ich zoberiete? Ideálním zdrojem je vlastní tuk člověka, pacienta. Tuk. A je to úžasné. Je to tak úžasná toho máme věc. Dost. Přesně tak, toho má myslím každý dostatek. Takže my potřebujeme asi 200 ml vlastního tuku a tam se právě ty kmenové buňky nacházejí podél cévního řečiště té tukové tkáně. Takže je to taková unikátní šance a příležitost využít vlastně odpadní materiál plastický chirurgu k tomu, aby uzdravil tělo. Vyzerá to velmi jednoducho. Zhrňme si to, aké typy chorob léčíte a povedzme, ako velmi úspěšně. Ano, velice často léčíme ortopedické pacienty s degenerativní artrózou, poměrně často léčíme neurologické pacienty například po cévní mozkové příhodě nebo po úrazu při nějaké autonehodě, po poranění mozku, nebo jsou to pacienti s roztroušenou sklerózou, ale věnujeme se také pacientům, kteří mají nějaké chronické plicní onemocnění. To si nevím představit při těch plucných chorobách, ako sa to léčí.
Tam ten princip zase spočívá v tom, že po podání nitrožilně těch kmenových buněk dojde k tomu, že oni vlastně přes srdce jsou pumpovány do plic, aby krev byla okysličována. A pokud je nějaký chronický zánět a chronický proces probíhající v plicích, jako například plicní fibróza nebo takzvané chronické onemocnění plic nebo chronické astma, tak právě ty kmenové buňky jsou přitahovány do míst toho zánětu a toho poškození. Vy tie bunky musíte nejak pripraviť na túto cestu? Ty buňky se v podstatě tím procesem izolace z té tukové tkáně aktivují a potom už je jenom na nich, oni mají takovou unikátní vlastnost, že dokáží vlastně putovat do míst toho chronického zánětu, že jsou tam přitahovány jako magnetem. Mm-hmm. Takže pokud už jsou na té správné cestě, pak už opravdu vykonají tu svoji práci sami. Mm-hmm. Zkusme být velmi konkrétní. Povedzme, som starší člověk, mám chore klby, ktoré naozaj s pribúdajúcim vekom sa asi normálne úplne aj fyzicky opotrebovávajú. Určite. Vie tá kmeňová bunka nahradiť, keď si predstavím ten klb, ktorý končí nejakou hlavicou a tá chrupavka je tam naozaj možno ošúchaná, ľudovo povedané. Aj toto vedia opraviť? Ty kmenové buňky, pokud tam ešte nejaký zbytek chrupavky zústal v tom kloubu, tak ano, mohou ji zregenerovať. A jejich vlastnost je taková, že se usadí vlastne v měkkých tkáních toho kloubu a dlouhodobě mají potenciál sami sebe množit a uvolňovat růstové faktory, které vlastně vyživí a zregenerují tu chrupavku. Po mnoho let tohle to funguje. A naozaj, lebo vyzerá to ako sci-fi. Ano, my v současné době v rámci toho mezinárodního konzorcia máme zkušenosti s více než 3,5 tisícem pacientů, což je poměrně velká zkušenost. Ta léčba je velice šetrná a bezpečná, protože se použijí vlastní buňky jeho pacienta a na druhou stranu je velice efektivní, pokud ten pacient je schopný kromě těch jeho vlastních kmenových buněk dodržet určité zásady, určité principy zdravé stravy, přiměřeného pohybu a toho pozitívneho myšlenia, jak jsem říkal. Mm-hmm. To všechno přispívá k tomu, aby ta léčba byla úspěšná. Vyzerá to velmi jednoducho, keď to takto hovoríte, ale obávam sa, že už len tú zdravú stravu dodržiavať je pre nás niekedy veľmi komplikované. Je to určitě výzva pro mnoho lidí, ale pokud člověk se chce uzdravit, tak je to cesta, jak ho navést tím správným směrem a dát mu správnou informaci a pokud s ní správně pracuje, pak je výsledek takřka zaručen. Ešte sa povenujeme chvíľku tej mozgovej mŕtvici. Ano. Po slovensky sa to povie tak ľudovo. Je to vlastne cievna príhoda. Áno. Tam je to velký problém, jenom třeba v České republice ročně onemocní tou cévní mozkovou příhodou asi 47 tisíc lidí. Mm-hmm. A zhruba třetina umírá na následky, v podstatě krátce po té mozkové příhodě. K čemu dochází? Dochází k tomu, že určitá tepna, která zásobí mozek krví, se prostě ucpe anebo praskne a dojde ke krvácení. A potom ty následky mohou být nedozírné. V podstatě a i smrtelné. Mm-hmm. Řekl bych, že akutní medicína dokáže často pomoci, to znamená obnovit to ucpané cévní řečiště. Problém je ale s těmi dlouhodobými následky. Protože po té mozkové mrtvici vzniká takový chronický zánět v tom místě postižení. Mm-hmm. Člověk může být ochrnutý třeba na polovinu těla, nebo ztratí řeč, nebo ztratí rovnováhu, takže vypadá nebo působí jako opilec. A tady nastupuje vlastně úloha kmenových buněk, kdy můžeme je podávat i několik let po té mozkové mrtvici, právě proto, že ten chronický zánět dlouhodobě trápí toho pacienta. Ako vyzerá to podávání? To podání zase je to jako nitrožilní aplikace a ty kmenové buňky jsou vlastně přitahovány všude, kde ten chronický zánět působí. To znamená, to je to postižení vlastně v té mozkové tkáni. A co je zajímavé, že pacienti, kteří po mozkové mrtvici a rehabilitací se alespoň částečně zlepší, zpravidla po roce po dvou už to zlepšení není tak velké. Ale tím, že podáme kmenové buňky, tak v podstatě utlumíme ten chronický zánět a navodíme daleko větší možnosti v rámci regenerace i té poškozené mozkové tkáně. A tady je důležité vědět, že je potřeba zase pokračovat i s tou rehabilitační péčí a podpořit to správnou stravou, která podporuje imunitní systém toho nemocného člověka. Ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie, ktoré zneli ako zo sci-fi.
Řekl bych, že tahle ta léčba už dneska je realitou a nejenom v Evropě, ale ve Spojených státech, v Číně a v dalších zemích na světě. Tak vám držíme palce a děkujeme za návštěvu. Děkuji za pozvání. Bunková imunoterapia, preprogramované bunky, imunoterapia ako nádej pre onkopacientov, či využitie kmeňových buniek v ortopédii, či kardiológii. To sú témy, ktoré nás budú s ohľadom na naše zdravie zaujímať aj v budúcnosti.